A výborně, tady si spotit nic nebudeme muset. Jo, to říkáš ty, a možná si tady tak jako nějak že chceme do rohu, jo? Jako říkal jsem si, jako, že nějaký jako píkováníčko na C2 jako proti metkům by nemuselo být zase tak zlý. A trefíme je. A probijeme je. To spíš ne. Tolik otázek a tak málo odpovědí. Ale tamhle zapálím někoho cestou, koukej. Ta byla krásná. Kaž? Ta tvoje ale měla parametry. Tím větší kruh, tím líp to lítá. Jedeme takhle jako na Medinda, jo? Já jsem si myslel jako takhle na Medinda, no. Dobře. Já se takhle blindnu ještě nějaký TDčko. Já svítím, kolego. No jo, dva stováky jsem mu tam zaťal. No, já si ho chtěl půjčit celýho, ale... Běžím 44 má obloukaš sem, no. To já budu už ve stunu do konce bitvy. Ale vy byste mohli krosovat. Ty vole. No, vy to řekněte, kluci. My jsme si to řekli. Oba dva jsme tlužubové a měli jsme to jenom slova nabitý. Ale byli fakt ostrý. Vole, neprobil. Pozor, on metá APčka, no. To já taky. Já ne. Sice neprobím, ale metá mi taky. Bacha, ten je načíhaný. No jo. Ani ho na to nemusím spotovat. No jo. Mňam do buáky. Tak, spěcháme tam. Koulal se tam Emil a už tam... Proč po mně? No, mrtvej. Vystupovat. To je zvláštní, že jsem ten pixel na pozor, farmí nám záda. A ještě mi u toho rozbíjí pastelky, hajzo. Ty moji posádci tak chutnaj. Ne, už ten... Ty vole, 400 jsem mu naložil, kolego. No nejlepší bych na to měl skoro dotažený a pak do mě žduchl tygr. Tygře, jedem, nezastavujem, jedem. A je. No. Na tým bylo tvoje jméno. Já jsem chtěl střelit tam dozadu do toho ksoví, ale jakoby... No ty vole, nelda. Zaletěla úplně špatně. Jo, to taky nemá život. Pomstil jsem se. Tohle má život, já jsem vystřelený. Pílo, nehožít! Mňam do p***y. Vado. No, to je zoufalství takový. Decentní. Můžu se ptát, jak se ten tygr dostal tam dolů? To byl ten tygr, co ti sežral ty pastelky bez tak. Ty voskovky tam. Dobře to vím. No dobře, tohle to bylo lepší. To aspoň drangí. Když už nic, tak můžeš jezdit furt dokola. Joho, kolego, ale tady to máme už natrénovaný. Tady, kamaráde, já tam budu stát a farmit. Do čeho tě chtěli navrtat? Do boku, ze zadu, jak chceš. Jo, my jsme dostali s klukem separovaný spawny, aby jsme nebyli moc zlí. Ano, ano. Jo, a já jsem dostal exkluzivní pozici. Tady ten lobíček úplně neměl oči. Dobře, zásah potopená. Zásah pozice potopená, můžu se zeptat, proč našich pět jede na ten heavy flank? Kámo, nám se za to udělala půlka týmu, ty vole, to není Tak je to složitý si to na začátku přečíst, jaký mod to je, ale spotl se Martinu, výborně. Jejda. Píčo, vole, ta byla, uuuu. A furt jim to ale nepřipadá divný, že jako fajtíme jinde. Oni nefajtěj, takže logicky to divný není. Tady vábím KV2, moc se jí nechce. Jako jen tak mi drbala ona v nadu. Ježíš, to se neprobilo obrazovku. To už tahle hra mohla být Jacksonu prostá. No, to už párkrát i předtím mohla být, akorát to úplně nelepilo na tu velkou vzdálenost.
Ty dobrý, prase. Já tam vystřel minimálně o půl minuty před tebou. To je pravda. Jo, pozor, já mám kávedvůjku tady v kepu, ty vole, to je ta, co hrá ten špatný flank, ty vole. Ty vole, ta kávedvůjka tady. Čišmarja. Co tu tam děláte? Nic. No jak pěkně to kepli, vole, to je ono. Ty krávo, to jsou duck people, ty, to není normálně přece. Zálohy dorazily, ty vole.